Dobré odpoledne. Já plynule navážu na kolegy, kteří představili Green Deal a Milan dopady na ekonomiku a sociální dopady. Já se zaměřím spíš na energetiku a dopravu a budu prezentovat výsledky analýzy do toho balíčku Fit for 55 modelem Times především. Na začátek jenom opravdu není to predikce úplně do roku 2050, neřešíme dekarbonizaci jako takovou, to je hodně otázek, co dostáváme o tom k těm výsledkům. Je to opravdu o těch dopadech toho balíčku zná politiky, proto, co se děje po roce 2030 v těch výsledcích, tak to je jenom efekt těch zavedených politik toho balíčku, není tam žádný cíl splnění dekarbonizačních cílů k roku 2050. Máme referenční scénář, který by měl reflektovat v podstatě stávající politiky před zavedením toho balíčku a nějaký očekávaný vývoj politik, kdy vycházíme z poptávek po energetických službách a energiích v zásadě tak, jak to předpokládá Národní klimatický plán z roku 2019, takže to je výchozí bod a ty poptávky jsou ve všech scénářích stejné. To znamená, že nedochází tady ke snížení například počtu kilometrů ujetých v automobilech vlivem zvýšené ceny, ale ten model vždycky musí uspokojit tu poptávku, která je ve všech scénářích stejná a vychází z toho NCAPu. A potom máme několik scénářů, které simulují ten balíček Fit for 55. V zásadě je tam to zavedení ETS 2, revize ETS 1. Máme exogenní cenu povolenky, v podstatě podle doporučení Evropské komise, with measure, a v hodně scénářů máme podle World Energy Outlook toho scénáře Net Emission Zero energetické agentury z roku 2021. V podstatě jsme byli schopni ještě dělat dva scénáře, které reagují na vývoj v dodávkách zemního plynu, takže máme dva scénáře, nebo respektive já tady budu prezentovat scénář, kdyby byl dostupný zemní plyn pouze na úrovni 50% toho, co jsme spotřebovali v roce 2019, což odpovídá zhruba 175 petajoulům za rok. Ty scénáře se liší i různými ceny fosilních paliv, to ukážu například. Předpokládáme odklon od uhlí ve dvou scénářích, tak jak to má vláda ve svém prohlášení. Ve všechny scénáře, včetně referenčního, dodržují územní ekologické limity na těžbu hnědého uhlí. A u Dukovan, respektive u jádra, máme podobné předpoklady jako v ten model ICMI. Byla shoda na tom, že Dukovany se pravděpodobně prodlouží do roku 45, takže to ve všech scénách předpokládáme, ale liší v tom, zda, nebo respektive kdy by se měl postavit nový blok o kapacitě 1200 MW. Ve většině scénářích předpokládáme až vlastně plynulou náhradu Dukovan za kolem roku 45. Jeden scénář je už v roce 40 a potom v jednom scénáři je to vlastně na optimalizaci v tom modelu. To může prozradit, že se to postaví až v roce 50. To znamená, že ty scénáře Fit for 55 se liší mezi sebou zejména v ceně povolenky, trajektorie fosilních paliv, kdy máme jednu levnější ze prozemního plynu, dostupnosti zemního plynu. A pokud jestli budeme uvažovat odklon od uhlí a kdy se postaví nový jaderný zdroj. Tady vidíme ty předpokládané ceny povolenky, kdy v podstatě ta černá křivka platí pro scénář referenční, červená platí pro většinu těch scénářů Fit for 55 a až ta modrá nejvyšší, to je v jednom scénáři, protože to je sice doporučený předpoklad od komise vývoje povolenek, ale slouží to jako mezní cena pro to snížení, kdyby to bylo jako jediné opatření pro snížení emisí bez všech ostatních politik, proto je to v zásadě to násobně vyšší než to, co předpokládá energetická agentura pro ceny povolenek v Evropě.
Tady máme předpoklady fosilních paliv, zejména teda zemního plynu a ropy, zemní plyn je žlutou. Vidíme, že ty předpoklady ty vycházejí v zásadě z doporučení komise a jsou v roce 2025 stále nižší než ty současné ceny. To nás v tom modelu vůbec nereflektujeme ten současný jako pík těch cen. Máme tam ty ceny roku 2020 a pak až ten okamžik toho roku 2025, protože ten model má pětileté periody a vždycky jakoby ukazuje ten reprezentativní rok za těch pět let. Pro jeden scénář máme i ceny, které konvergují k tomu, co předpokládá energetická agentura mezinárodní v tom loňském scénáři. To jsou ty čárkované křivky. Tam to je pro ten zemní plyn vlastně jde zpátky dolů. Tady bych ještě zmínil, že ty dva modely, co prezentoval Milan a Time, se liší vlastně ve dvou věcech. A to je přístup k tomu, jestli omezíme zejména fotovoltaiku a vítr, a hlavně fotovoltaiku v tom, jestli bude, aby to teda, řekněme, že budeme vycházet z konzervativního přístupu k tomu, co zvládne česká soustava přenosová. To v podstatě máme v tom modelu Times, kde respektujeme závěry z progresivního scénáře od ČEPSu a předpokládáme, že tam ten přírůstek, respektive instalace fotovoltaiky může být maximálně 1 GW za rok, což se ukazuje jako limitující předpoklad pro ten model ve všech scénářích. A nebo v ten model E3ME to omezení nemá, a proto tam jsou jako výrazně vyšší ty instalace do fotovoltaiky, je tam i vyšší spotřeba elektřiny. Na druhou stranu, tím, že tady je tohle omezení, tak v tom modelu Times nám vychází jako jedna z nejlevnějších cest nasazení technologie zachytávání emisí pomocí technologie Carbon Capture and Storage, nebo EUS, my to tady úplně nerozlišujeme v těch jestli je to EUS nebo storage, ale je to v zásadě něco, co by mělo být i uskladnitelné v českých geologických podmínkách. Takže pokud se podíváme na dopady na ty jednotlivé cíle balíčku Fit for 55, tak ten, řekněme, stěžejní snížení skleníkových plynů o 55% oproti roku 1990, ten by měl být dosažitelný už i v tom základním scénáři. Tady ještě možná podotknu, že ten základní scénář, vlastně ty povolenky, to doporučení o komise, ta cena se výrazně zvýšila, než to, co předpokládala ještě loni, nebo co to je v referenční scénáři. Takže už ten referenční scénář v zásadě má relativně vyšší cenu povolenky, než to, co se třeba předpokládalo ještě před dvěma lety. Ale takže i díky tomu už i ten referenční scénář tenhle ten základní cíl splní a to zpřísnění vede k dalšímu poklesu o 5 procentních bodů a ETS 2 vede o další pokles o 1,6 až 3,5 procentního bodu níže. Pokud se podíváme v tom výhledu do roku 2050, tak tím, že v tom modelu nejsou žádné, v těch scénářích nejsou žádné další politiky, ani ten model to nemá jako za cíl, tak jenom tyhle ty politiky nevedou k tomu k úplné neutralitě. Dostaneme se k nějakých snížení nějakých 91 až 94% oproti roku 90, což je i dáno dalšími předpoklady toho modelu. Ten model zahrnuje celou energetickou bilanci, co se spotřeby paliv týče, ale nemodelujeme právě emise z lesů nebo z užití půdy, ty přebíráme z projekce od kolegů z IFERu a tam v podstatě se počítá, že do roku 30, tak jak říkal Mirek Havránek, ty emise vlastně budou pozitivní, nebude tam ten záchyt, ale je ten, řekněme, relativně realistický scénář předpokládá, že v roce 2050 ten záchyt z lesů by mohl být kolem 7 milionů tun emisí skleníkových plynů.
A taky v žádném se scénářu zatím nepředpokládáme dovoz biopaliv ani vodíku. To znamená, že pokud by tady měl být nasazen vodík, tak si ho tady musíme vyrobit. Takže to také vede k tomu, že tam se ve větší míře neprojevuje. A zemědělství zatím přebíráme tak, jak je v emisní projekce ČHMÚ. To znamená, tam ty emise neklesají, naopak mají mírně rostoucí trend. A emise z odpadového hospodářství přebíráme z referenčního scénáře Evropské komise. Takže to jsou takové tři sektory, které nemodelujeme. Máme je tam vyčíšlené, aby tam byl vidět ten celkový obrázek, ale ten model v tom modelu jako takovým se modelují pouze ty ostatní sektory. Tady právě už je ten detail na rozpad emisí CO2 po jednotlivých sektorech. Nejrychleji klesá energetika, kde dochází k útlumu hnědouhelných zdrojů poměrně rychle, protože od roku 25, respektive 30, jsou nahrazeny relativně z velké části i dovozem elektřiny. To je v zásadě, tam to vycházíme z těch předpokladů ČEPSu, že by ještě mělo být možné tu elektřinu dovést, a jelikož jsme to dávali dohromady už na jaře, tak v tu chvíli se ještě jevilo jako racionální využít předpoklad toho referenčního scénáře pro cenu elektřiny na dovoz a vývoz. To je jediná věc, kde to hraje roli, zbytek je endogenně v tom modelu na základě ceny paliv. Tak předpokládáme cenu elektřiny 70 až 80 euro za megawatt hodinu, což neodpovídá dnešní realitě, ale je možné, že se to k tomu někdy zase vrátí. Takže za těchto podmínek a s tou cenou povolenek vlastně ty hnědouhelné zdroje nejsou konkurenceschopné tomu dovozu a z velké části jsou odstaveny a část většina toho se doveze. Takže na těch emisích je vidět, že energetika jde hodně dolů, průmysl klesá pomaleji, ale taky relativně klesá a doprava klesá zejména po tom roce 35, kdy se projevuje ten zákaz spalovacích motorů, nicméně ten nástup elektromobility je poměrně rychlý od roku 30, což souvisí s tím, že se to jeví jako jeden z nejlevnějších způsobů toho splnění cílu obnovitelných zdrojů v dopravě. I v relativně konzervativním mixu OZE v české energetice, tak je to dost možná systémově, z toho systémového pohledu za celý systém výhodnější, než vyrábět biopaliva druhé generace v nějakých velkých objemech. Tady vlastně je vidět ten objem emisí, které by měly být zachyceny, tak aby jsme se dostali, to už byl vlastně obrázek včetně těch propadů, to znamená, už od roku 30 by mohlo být zachytávání emisí v sektoru vápna, postupně to potom nabíhá v energetice na zemní plyn a biomasu, to je vlastně vpravo je to podle sektoru, a ten levý graf je i s rozlišením na paliva v energetice, na zemní plyn a biomasu. Biomasa je tam kvůli té bilanci, aby vlastně energetika potom se dostává do záporu a díky obchodování EU ETS vlastně se to vyplácí. Když se posuneme k těm cílům na dalším, to znamená podíl obnovitelných zdrojů, tak ten cíl 31% se jeví s těma omezujícími předpokladama relativně ambiciozní, respektive přiblížíme se k němu pouze v tom scénáři, kdy je omezena dostupnost zemního plynu na těch 50% do roku 2019, kdy vlastně jsou urychlené některé investice do úspor a jiných technologií a dostaneme se nějakých 30%. Snížení konečné spotřeby energií, tak tam to v podstatě tam jsme na tom nejdál od toho cíle. Tam ta spotřeba v primáru se klesá relativně rychle, ale v konečné spotřebě se pohybujeme od 2 až 7 % snížení oproti roku 2020.
takže ten cíl dosažený není. Tady vidíme jenom vlastně ilustraci podílu obnovitelných zdrojů na hrubé konečné spotřebě. Ten cíl je tedy ve všech scénářích, ten nový cíl podle Fit for 55 je vlastně lehce nad tím, co ten model, co ty scénáře dosáhnou. Ten původní cíl je dosažený ve všech scénářích. A potom v tom roce 2050 se ten podíl na hrubé konečné spotřebě energie pohybuje mezi 40-45% ve většině scénářů. Když se podíváme na spotřebu primárních energetických zdrojů, tak tam vidíme ten pokles hnědého uhlí. Biomasa a bioplyn jsou víceméně konstantní, tam už v tom primáru není moc velký potenciál pro jejich zvýšení. Klesají ropné produkty a paliva v zásadě pozvolna od roku 35 nejvíce. A zemní plyn, tady to jsou ty dva scénáře s omezenou dodávkou na ty roku 25 a 30. Tam vidíme velký pokles, a který se propisuje do všeho. A tady vlastně taková ta fialová barva je, tady nejdřív se vyváží elektřina a potom se už dováží a je to 5 až 15 terawatt hodin za rok, takže není to nějaké jako úplně ohromné číslo. Přenosová síť by to už měla zvládnout. Teď je otázka, za jakou cenu by se mohla dovést reálně a jestli bude odkud. Takže to určitě teď v tom dalším modelování budeme mít scénář tak, aby jsme byli ve výrobě elektřiny soběstační. Pokud se podíváme na konečnou spotřebu, tam vidíme poměrně zásadní nárůst energie prostředí. To je ta energie, kterou načerpají ty tepelná čerpadla, kromě využití elektřiny. Takže to už se tady promítá do té konečné spotřeby. Jinak v zásadě tady je vidět v lepším detailu, jak klesají ropná paliva. Takhle by tomu mohla odpovídat nějak instalované kapacity pro výrobu elektřiny. Vidíme relativně rychlý nárůst solárních panelů. Od roku 25 to přeskakuje tím tempem 1 gigawatt za rok. To znamená, tohle jsou přírůstky za pětileté období. A ve všech scénářích toho Fit for 55 se více či méně nasazuje technologie zemního plynu se zachytáváním. Vlastně jenom ten základní scénář instaluje ve větším objemech plynové zdroje bez toho zachytávání. A tady vidíme ten rozdíl v tom časování jádra, že jeden scénář to vynucuje už 40 a pak máme ten jeden v 50, ostatní je 45. V dopravě tam v podstatě, když se podíváme na strukturu vozového parku v osobních vozidlech, tak zejména benzínové vozy jsou nahrazovány bateriovými a od roku 40 v menší míře se uplatňují i vodíkové vozy. Potom v těch ostatních kategoriích v autobusech v zásadě zůstává velký podíl dieslu, ale jsou tam i elektrobusy a vodíkové vozy. A potom v nákladní, v zásadě v ty lehké užitkové vozy jdou tak půl na půl, nebo jak tam převažují elektromobily potom. A v nákladní, těžších segmentech tam stále zůstává nafta jako hlavní zdroj paliva, ale jsou tam i elektromobility. Když se podíváme na náklady, to znamená už jsem na konci, děkuju. Když to vezmeme na anualizované náklady, to znamená, když rozpočítáme investici na dobu životnosti té dané technologie, tak ty více náklady se pohybují v 10 miliard ročně v tom období 23 až 27 a oproti tomu referenčnímu scénáři a v těch dalších období potom už jsme do 100 miliard v tom další pětiletce a v tom období od roku 33 do roku 50 na to celé období, tak je to od 180 miliard v těch většině scénářích
do 180 miliard scénář vám s tou velmi vysokou cenou povolenky, tak tam je rozdíl 280 miliard v tom těch analyzovaných nákladech a v tom scénář s levným plynem jenom 50. Tady je graf a tady závěr. Takže děkuji za pozornost. Děkuji moc. Zkusím jenom jednu rychlou otázku. Je schopný model uvažovat variantu přechodu zemního plynu na dovezený zelený vodík od cirka roku 2036? V závorce technicky je to problém. Otázkou je, zda je to stejné ekonomicky například ve srovnání s predikcí nástupu CCS, což nevím úplně, co je za zkratku. Asi ty tankovací karty to nebudou. Pokud bychom proto měli relevantní data, tak to možný je. Ale zatím v podstatě i co jsme se bavili, diskutovali jsme s ministerstvem průmyslu, tak nikdo není schopný garantovat, že tady ten zelený voník bude odkud dovést zatím. A technologie CCS v zásadě už, to je ten Carbon Capture and Storage, po světě už jsou reálné piloty, takže je to v nějakém relativně vysokém stupni připravenosti. Tady vycházíme v zásadě buď z dat Mezinárodní energetické agentury nebo Dánská energetická agentura má velmi, velmi dobré data na nové technologie. A to, co tady v podstatě ale z toho chceme vypíchnout nebo říct, že je potřeba proto vytvořit ten regulatorní rámec, aby vůbec do toho ty firmy mohly investovat, tak musí být jasná pravidla a jak se to bude dělat. Momentálně je omezení, že do jedné lokality se může uložit maximálně jeden milion tun skleníkových plynů, no, respektive CO2 za rok, což je, může být taky limitující, takže pokud by se ta hledat technologie měla v relativně krátkém horizontu opravdu aplikovat, tak je potřeba proto připravit ještě poměrně hodně věcí.